Díky nejnovějšímu updateu máme v Brawl Stars dvě nové brawlerky, Bee a Max. Bee jsem už ulovil, teď je řada na Max. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme 61. díl z hry Brawl Stars. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za podporu u předchozích videí, protože jste úplně neuvěřitelný. Taky bych vám chtěl poděkovat, že jste se podívali na hlasování v anketě o tom, jestli mám nebo nemám používat intro, výsledky byly dost jasný. A jelikož jsem v předchozím videu žebral asi 2 minuty, tak to dneska uděláme naopak. 10 000 lajků, přihlaš odběr, merch tady a tady. Dobrý, co? Musím se trošku pochlubit stejně tak jako minule, protože jak tak koukám, tak tady na mě hned čumí Crow, který mám na ranku 13 a dokonce už na Power 6 a pokud se nemýlím, tak může jít dokonce i na Power 7 a stejně tak můžu upgradenout B, takže dneska se bude upgradeovat a dneska se bude hlavně otvírat, protože jak jste si z názvu a z miniatury všimli, dneska tady mám připravených 100 boxů, ze kterých se budu snažit ulovit Max. 100 boxů je na mytického brawlera dost málo a já jsem si toho vědomý, ale když se podívám do shopu a vidím, že tady na mě čeká nový brawler Max za 350 gemů, tak si říkám, hele, ona fakt musí čekat v jednom z těch 100 boxů, jinak budu dost smutný. Sebereme si Brawlidis Gift, což tentokrát je 100 coinů, sebereme si free 80 token doubleru, no a nic dalšího krásného už tady v dnešním shopu nevidím. A jako okecávat to bude asi fakt jako zbytečný. Ne, já to ještě fakt okecám, já se chci schválně podívat a udělat si takovou statistiku v hlavě. Jaký brawleři mi vlastně můžou z těch boxů padat? Protože já vám chci něco ukázat. Nita, Dynamike, 8-bit, Rosa, Carl, Piper, Pam, Frank. Všichni tyhle ty osmičkový brawleři, který jsem právě přečetl, už můžou jít na 9. level na max, takže tyhle ty brawleři už mi padat nemůžou. Jelikož je teď na 7 a má 890 power pointů, tak ten už mi taky padat nemůže, ten už je taky teďka na maxu. Stejně tak jako Mortis, stejně tak jako Jean, Ems, Crow a Bee, to jsou jediný brawleři, který mi můžou v dnešním videu padnout. Samozřejmě, ještě je tady Sandy a Max, jo, ale buďme trošku realisti teďka. Zpátky k openingu máme otevřený 2 6 ze 100. Mohly by mi padat nějaký star power, protože těch mám fakt málo. Přesně jak jsem říkal, točí se to tady furt jenom kolem těch 3 brawlerů. Ale já se nezlobím. Já tyhle ty brawlery potřebuju upgradenout a stejně tak potřebuju nějaký coiny na ty upgrady, takže tady ten opening je velice přínosný. Nic zajímavého zatím. Jenom tikety, gemy, žádný token doublery, ani žádný nový brawler, takže to trošku zrychlíme. A já vím, že byste mě zabili, kdyby mi ta Max skutečně padla. Vy jste hrozně nepřející. 29 čestek za mnou. A mám 900 coinů, to je super, z toho můžu upgradeovat. 70 coinů v jedné čestě, to je nejlepší věc, jakou můžu teďka dostat. Yes! Máme tady Star Power a ta Star Power jde teda k Pokovi. Upřímně nevím, jakou druhou Star Power má Poko, ale když se řekne Pokova Star Power, tak si představím přesně tuhle. A to je ta, že jeho super abilitka, která healuje, nyní dává i 800 damage, když samozřejmě to namíříte na nějakého nepřítele. Takže tuhle Star Power mám od teďka hrozně moc rád. Kou má teda Poko druhou Star Power? OK, tu jsem úplně zapomněl, že mám a ta je taky dobrá, protože pokud si selectnu tuhle Star Power a půjdu střílet s Pokem normální útoky a ty ataky hitnou mý teammatey, tak je to bude healovat taky po 800. To je taky dobrý, ale. Pokud hrajete hodně s kámošem a vemte si tu první, pokud se solisti, vemte si tu druhou. 65 boxů před náma, to je ještě dost dobrý. Já jsem fakt strašně dlouho neotvíral boxy a upřímně tyhle ty boxy, všech těch 100 boxů jsem získal během asi hodinky hraní. A vy si říkáte, wow, ale jak jsi to udělal, ty jsi nějaký kouzelník? A já nejsem žádný kouzelník, já jsem měl 200 tiketů, vzal jsem je do Big Gameu, koupil jsem token doublery a všechno jsem to během té hodinky nahrál. Jsme přesně v půlce dnešního openingu a jaký jsou výsledky? Jedna star power. No a to je všechno, abych rád pokračoval, o nic dalšího prostě nepadlo. Jdeme dál. 200 token doublerů! Já jsem si to zakřik, konečně něco zajímavého. Z toho mám velkou radost, token doublery jsou boží věc. Token doublery, další, velká paráda. Yes! Ten opening začíná být fakt dost dobrý a to až ta druhá část, tam máme 2x200 token doublerů a star power. A tahle star power je teda na Boa. A já mám pocit, že tahle star power je ta lepší než ta jeho první. Wow, tohle je fakt dobrý. Všichni víme, jakou má Bou super abilitku. Je to to, že vystřelíte svoje 3 miny, kamkoliv on chce. A v moment, kdy mu na někdo šlápne, vybouchnou, seberou jedna snad 2000 HP v základu, nejsem si vůbec jistý. A vašeho nepřítele to ještě odhodí. Jenže, pokud budete mít selectnutou tuhle star power, tak to vaše nepřítele neodhodí. Freeze je to na 2 sekundy, stane jako zelektrizuje, paralyzuje, to je to slovo. Paralyzuje to na 2 sekundy, což je velký nářez. 35 boxů před náma. 200 token W. Tyjo, tohle je fakt dobrý. Když to porovnám s tou první polovinou, těma prvníma 50 boxama, to bylo nic oproti tomu, co padá teďka. Dalších 200
token doublerů. Já vím, že ostatním lidem by těch 200 token doublerů asi neudělalo takovou radost jako mě, ale já jsem na tom fakt závislý. Já token doublery totálně miluju, protože přesně díky tomu můžu udělat další opening potom. To je úplně super. OK, poslední 25 boxů před náma, jsme momentálně ve 3/4 celého tohohle openingu a máme tady 2 star powery, asi 800 token doublerů, spoustu tiketů, spoustu gemů, spoustu coinů a hodně powerpointů na naše 3 nový brawlery, nebo oblíbený brawlery. No a vlastně to jsou i nejnovější brawlery všechno. Halo, proč nic posledních 15 boxů nepadlo vůbec nic, máme jich tady posledních 10, takže už to budu otvírat s komentářem, takže 9. Coiny B, Crow, ježiš, to se bude opakovat, Coiny B, Crow, úplně to samý, Coiny B, Crow, 3x po sobě, úplně to samý, token doublery, velice pěkné, dobrý, posledních 6 čestek, Coiny B, Crow, já už mám MS sebranou úplně, já už mám asi MS úplně sebranou, protože mě padá fakt furt to samý, koukejte na to. Což znamená, že já jsem si asi maxnul EMS v tomhle tom openingu. No určitě. Mě už prostě nepadá. Poslední čestka. Já už to vzdávám. Tohle to bylo 100 čestek. Max nikde. Já nevím, jestli si ji mám koupit za těch 350 gemů, což se mi teda nechce. A nebo, jestli budu ještě chvilku čekat, udělám si další opening a zkusím to prostě a jednoduše znovu. Každopádně, dneska tady mám 2600 coinů a hodně upgradování přede mnou. Na EMS se teda nahromadilo 890 powerpointů, což znamená, že EMS může jít na max, je připravená. Jenom moje coiny na to nejsou úplně připravený, protože je fakt málo. Ale za to můžu upgradenout Crowa a B, takže jdeme upgradovat. Začneme teda B, protože je to samozřejmě nejnovější brawlerka. A tu jsme dostali na Power 7 těmahle upgradema. No a potom je tu Crow, který můžu hodit na 7. A kdybych chtěl coiny, jakože mám, tak můžu Crowa hodit i na 8. A já mám Crowa fakt třeba týden. A za ten týden se mi ho povedlo hodit dokonce na 8. Což znamená, že už mi chybí jenom 300 powerpointů na Crowa na to, aby šel na max. A už mi chybí jenom, no, jenom asi 500 powerpointů na B, aby šla na max. A budu mít úplně všechno. Největší radost mám samozřejmě z Crowa na 8. Jo, dal jsem B na 7, ale to mě momentálně upřímně tolik nezajímá jako ten Crow na 8, takže si jdu dát jednu hru s Crowem showdownu a uvidíme, jak mi to s 8 Crowem půjde. Já jsem hlavně hrozně zvědavý, kolik on dá teďka jedním hitem, protože já samozřejmě ty čísla neznám z hlavy. Mám pocit, že předtím jsem dával snad 1010 nebo nějak takhle. 1300 jedním hitem. Tak to je mega dobrý. OK, je tu Barley, který dostal hezký boost a měl jsem strach, že mě viděl. Ajajajajaj, cože? Můžete mi vysvětlit, jak se tam dostal ten borec? Ona mě teďka, jo, ježiši, co mám dělat, kam mám jít? Já jsem přežil, úplně nemožný teďka. Já nechápu, že jsem naživu, stejně tak jako tady ta beat, a to taky nechápe. A docela dost, no jasně, teďka tady bude Karl. Ideálně ještě tady na mě někdo mohl vyběhnout vykempený z křoví, stejně tak jako předtím ten Mortis, který jsem naštěstí zastavil. Tady se nikdo neschovává. Vypadá to, že ne? A nebo jsem špatně střílel a překvapí mě tady někdo? Ne, OK, tohle je game changer. Oh. Tohle je solidní game changer, protože Kajovi to tady skončí a já ho teďka úplně zničím třeba, já se mu prostě pomstím, ani nevím za co, jo, mě nic neudělal, to nevadí, čau, Kajo, nazdar, to bylo hodně brutální, ještě jsem to stihl v té poslední vteřině, kdy jsem měl ten boost na sobě. A mám teda 5 power cubů a zbýváme tady 3, včetně mě, co znamená, že jsou tady někde ještě 2 další borečci, já počkám, až si ty 2 poperou, pak se tam prostě přiseru, úplně je zničím, to je můj plán, teď ještě jaká bude realita, že jo, haló, někdo doma? OK, dostanu nápoj, to je dost dobrý. Ideálně bych tady teďka mohl počkat. A je to teda B. B je můj oponent teďka. A já počkám, až přijde, pokud uvidíte nápoj. Prostě ho čmajznu. Nazdar. Hahaha, vyšlo mi to. První hra, první výhra a vlastně i poslední hra, takže hra dopadla výborně, tohle video bylo velice clean, až teda na to, že mi tam max nepadla, ale to vůbec ničemu nevadí, i tak jsem si tohle video nádherně užil, 10 párků do plusu, možná si otevřu další čestku, ode mě to z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, rozhodně mi tam nezapomeňte kupnout like, můžete mi přihlásit odběr, pokud si tak ještě neučinili, můj merch najdete samozřejmě v popisku, jak jsem říkal na začátku videa, když jsem si nezažebral na začátku, tak můžu na konci videa, ne, schválně, což mě hrozně moc zajímá, už jsem si tohle chtěl dlouho zkusit, pokud koukáte ještě teďka tady, tak schválně napište do komentáře hashtag výhra, protože mě fakt zajímá, kdo z vás kouká na ty moje videa až do konce a kdo z vás mi o tom dá vědět do komentáře, takže to zkuste napsat. No a poslední věc, doporučuji vám podívat se na můj Instagram, na kterém jsem teďka začal být dost aktivní, dávám tam úplně boží příspěvky a bylo by fajn, kdybych tam měl alespoň 30 000 followerů, tak tomu díkejte, abyste mi tam dát follow. No jak říkám, ode mě to z dnešního videa všechno, já se na vás těším zase příště, mějte se krásně a ahoj.